Kostka. To je pro vítěze. Ahoj lidi, tady Tari a vítejte u mýho dalšího videa. Dneska tu máme speciální challenge na Tari Campu, jmenuje se to Parkour Pie Face Challenge. Je to velmi prostý, vidíte, šlehačka, ta se dá sem. Sproti mě soupeří vždycky jedno z těch hezkých dětí. Vidíte, tady jsou. A teď si všichni říkáte, sakra, a kterýho z nich si tady vybere? Je to velmi jednoduchý, protože mám 10 challenge pro ně. Jsou to silový challenge, něco z parkouru, něco takový prostě na sílu. A podle toho, kdo z nich vyhraje, tak si sem půjde sednout. Potom hrajeme, budeme točit a budeme točit i tím. A je to o štěstí, nikdy nevíme, co nám padne, jakmile prostě ale někdo dostane šlehačkou do ksichtu, tak dělá nějaký parkourový skok. Takže uvidíme i něco z parkouru. Tohle co si říkáte, proč tady dělá, co tady dělá salsa a dipy, je to velmi prostý. To máte za odměnu ten, kdo neprohraje. S každým dětskem si dáme dvakrát trest, to znamená, že si hodněkrát zatočíme a doufám, že tohle dneska sníme, protože je to strašně dobrý a doufám, že já budu jíst co nejvíc, abych nemusel skákat, ale uvidíme. A doufám, že se vám tohle video bude líbit, pokud ano, dávejte lajky a všechno se rozvíjte ve videu. Tak jo, jdem na to. První challenge, tu máme 10 sekund ve stojce. Kdo chce se zúčastnit, běžte tamhle přede mě. Teď si říkáte, když vyhraje víc dětí tu stojku, tak který z nich půjde si sednout sem a bude se mnou soutěžit. To velmi jednoduchý, mám potom připravený rozstřel v podobě precizů do ustání. 3, 2, 1, start! Máme vítěze! Jaký to je umět stojku? Topovka. je to úplně easy, je to úplně stejný jako stát na nohou. Raz, dva, tři. Tak, chceš začínat? Já? Tak, pět. Ježíš, tak to je jasný, že mi to spadne, když je tam pět otoček. Raz, dva, tři. Čtyři. A to bylo na trojce. To bylo. No tak si dej tři. Jedno. Dva. Tři. Sakra! No! Dva. Ale tak ty vogo. Jsem málo zatočil, co? Raz. Dva. Yes! Čtyři! Tak si. Raz. Dva. Druhý týpek se bude muset utkat v klik s tlesnutím za zády. Nejde. Ne, dál. Ne, dál. Ne, dál. Tenhle se počítá, jdeš tam. Pojď, připravte se už. Dobře postupuješ, frajere, to bylo krásný, ještě lepší než ten předtím. Jo, taky postupuješ, pojď. Tak, postoupili tři borci, jdeme za nima. Odsuď pré, co jsem. Pojďte, každý, postupně. A když to všichni tři ustojí? Dobrý, další. Jak nic! Na pána, kámo, na pána to dal. Ne? Kam to nedělá? No, jako... Hele, na to, že to skákal na boso, máš ještě jeden pokus. Taky. Jo, dal. Dal to. Je dobrý, zatleskáme. Mezi těma dle dvěma dáme ještě jeden rozstřel. Préco, odsuď dolů. Yes! Jo? Ne, a to už bylo. Tak, máme vítěze. Dobrá práce. Pěkně. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Začínáš. Pětka. Tři. Raz, dva, tři. La. Tři. Raz, dva, tři. Dva. Hej kamo, je tam víc trojka. Je tam víc dvojka. Dvojka. Stejně mi to šlehne po ksichtu. To nevíš. Už jo. Dobrý čet, kamo. A torka, prosím, prosím. Jak nejprašovaný. Hezký. Čtyři, no tak to už jde. Jedna, dva, tři, čtyři. Ne! To snad není možný. Ukrajinci nemají štěstí. Pět! Raz, dva, tři, čtyři, pět.
dostaneš. Máme tu další challenge a to je most z místa, dámy a pánové. To se nepočítá, je to šikmo. Pojď. No, tohle vememe na rejli, to bylo takový... Dobrý. Oh, nice, běž tam a hned. OK. Další. jak se tam točil. Pacha, další, co? Pacha. Dobře, jdeš tam. Jo, neřekl jsem to nám. Jo, dobrý. Chci? Nice, Terko, běž. Běž. Co? Nice, další. Aha, tak máme vítězku, dobrý, běž tam. Pojď. To. Takhle to neplatí. Řekl si moc, nestoje. Ale ne takhle. Au! Au, dobré. To není dobrý, kámo. Pojď. Hezky, to se počítá, běž tam. Další. Taky se počítá, běž. Ježiš, ty jsi dobrý, tam. A dobrý, jdeš tam. Pojďte další. Ježiš Maria, postupuješ, tolik lidí ohebnej v dnešní době, to jsem nečekal. Odsuď. Sem. Ne, takový paty. Ne. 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 Tady. Jo! Máme, postupuješ. Pětka, pětka. Tři. Raz. Dva. Tři. Dobrý. Pět! Pět! Raz. Dva. Tři. Čtyři. Yes! Dobrý. Tři. No zase. Raz. Dva. Tři, dobrý. Pět. Raz. No už. Dva. Moc pěkný, moc pěkný ronda. Dobrá práce. Další challenge je prosím pěkně keep up neboli sklopka bez rukou. Dal jsi tam ruce, takže ne. No, běž tam hned. Já mám prostě vzadu. Běž tam. Oh, dobře, běžíš. Já to zkusím zvládnout. Ne, máš jeden. Ne, bohužel. Hezky běžíš tam a hned. A hned. Hezky. Já nevěděl, že v Česku umí tolik lidí, v Československu tolik lidí z klopku. Wow, prosím. O tam tuď sem. Oh, on to dělal. Marku! Pěkně. Dobrý, máme třetího. Takový čistota. Rozstřel číslo 2, protože předtím 4 lidi to ustáli, tak to musíme dát na druhou stranu, třeba to někdo neustojí. Bože! Jo, uvidíme, další. Já chci, aby taky někdo dostal. Jsi v pohodě? Hej, jsi dobrý? Dejkáš? Dejkej! Ještě, že jsi zlý. Krásný. Jo, ano, jo. Ale ten má čistý dopad. Taky. Úplně stejně. Úplně stejně. Kámo, kluci, proč se můžete rozhodnout? Už. Dobře, zmalí nahoru, zmalí nahoru. A prý máma auto a proto to přepálil. Takže znova ještě. Já bych mu to uznal. La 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 la. Raz, dva, tři. Začínám. Není to krásný číslo pětko. Dobrý. Raz, dva, tři. Tak to je jasný, teď už to tam je přímo připravené, proto vystřelit. Já nechci skákat, mě bolí sval. Ra. Jo, tak. Krásný. A ještě do toho. Brána od tebe. A brána. Co dělá? Tak tohle. Tady brána do teď, jo. Krás. Jo. Aaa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 a
Děcka, další challenge je klik na jedné ruce jako Rocky Balboa. Jo, postupuješ, jdi, běž. Postupuješ, frajer, další. Jo, dobrý. Jo, to Alexe. Dobrý, postupuješ. Jo, postupuješ, běž. Dáme rozstřel takovej, že si vlezete všichni na trubku a půjdeme dřeb na jedný noze na ní. Kdo se zvedne a zůstane stát, tak postoupil. Yes! Yes! To musel se vědět. Ne. Takže máme tři postupující. Odsuď préco na tu trubku a hned poposled na tu další a tam to ustát. Tak to nedělej, když ty nevěříš. To on ví. Pojď! Jo! Jo! Máme vítěze. Pět! No, tak, tak je to jasný. Raz, dva, tři, čtyři. Kámo, máš to. Pět, to byl pátý, že jo? Další sladká tvářička. Dobře. Čtyři. Dva, dva, tři, čtyři, dobrý. Já ty mogu. Pět! Raz, dva, tři, čtyři, pět. Ne! Dva. No, tak jasný. Pro. Na jednu. To prohraje. Yeah! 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 Koukej na něj! Dobrý, no tak jo. Další challenge je muscle up, lidi. Muscle up. Na ty větší nebo na ty menší? To dáš. Ale žádný lokty. OK, další. Jač! Tak tohle je čistší, ty nepostupuješ, ty jo. Hezky. Pěkně. Kámo, yes. Ty větší lokty. Nemají. Postupuješ, běž tam. Jo. Takže postoupili tři lidi, kde jsou tři lidi? No tak když umíte všichni tři beko, tak ho půjdete tady mezi tím. Tak šup. Dobrý. Jak chceš, já jak se cítíš? Já to viděl, co dělat. Dáš? Dáš. Jako, to nedám. Dal to, dobrá práce. Ne, tak teďkon s vám dám rozstřel. Dejte tady fronta. No. Ne, to nejdu. Nejdeš? A to nejdu. Nevadí. A ty už jsi byl? No, nevadí. Tak koho vybereš? Já jsem to slíbil jednomu mýmu kamošovi. To bude sem nebo Horsku. Ale tam je kamera. Tak. A on už byl nebo ne? Ne, tenhle nebyl a snažil se hodně dlouho, ale furt neustával pak tu práce. Jo, dobrá práce, tak jsi vybral, tak jdeme. Raz, dva, tři. Yes. Takže začínáš ty. Pět! Tak si to užij. Na první. A takže posun. Raz, dva, tři, čtyři. Pět, škoda. Kámo, yes! Ne! Čtyři, tak jo. Ahoj, měl jsem tě rád. Raz, dva, tři, čtyři. Dobré! Otevři posu! Jo! Dobrý! Dobrý! Dva. Už to cvaklo. Raz, dva. Dva! Jsme u poslední challenge, poslední člověk si sem přijde sednout na židli a bude hrát proti mně a já mám challenge. Visíte, dáte nohy před sebe a dotknete se nohama hrazdy. Tak. Jo? Pravý úhel. Nahoru, pravý úhel. Pravý úhel. Stop. Máš to, běž tam. Jo, běž. Dobrá práce. Jo, běž. Tak si každý vezmete jeden rail, druhý, třetí a pojedete flos, kdo poslední zůstane, vyhrál. A to je flos, ne? Tak máme vítěze. Slováčík. Už po třetí a Slováčku, pojď sem. Ty jsi vybral, koho napustíš místo sebe? Jo, jsem se vybral. Tak jdeme na to poslední užívání. A šlehačka došla. Raz, dva, tři. A co chceš, začít nebo já? Já. Tak ty. Raz, dva, no tak nic. Tak, dobrý. Aha, já mám pět. Raz, dva, tři,
A ne, do očí, já jsem to dostal do očí. Já půjdu lidi Makako, to je můj jeden z nejoblíbenějších. Já si ho natočím takhle hezky. Čau! Tak jo, jako, když je to poslední, že jo? Raz, dva. Ne! Tři. Zavři oči, když to točíš. Dva. Otvor oči. Dva. Ne. Máš to Minecraft? Ne, nic. Máš to Minecraft. Čtyři, ono mu padla čtyřka. A zavři oči. OK lidi, tak já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, pokud jen dodávejte lajky, budeme moc rádi. Samozřejmě taky v létě můžete dorazit na Tari Camp, ještě tohle léto 2019 máme místa. Pokud byste mě chtěli vidět někde jinde než na Tari Campu, tak mě můžete uvidět na workshopu tady CZ/workshopy, můžete mě sledovat na TikToku, já mám, můžu říkat do zítra, kde všude mě můžete najít. Takže dole v popisku máte odkazy, tam se mrkněte. A ještě flip si zapomněla. Zapomněl, jo, já jsem si dělal srandu. Tak jo lidi, já se s vámi loučím, pozdravujte mámo a uvidíme se u dalších chlupatých videí. Čau! Čau! Dobrý, jste to? Škoda, já vím, jak se to vyslovuje, já jsem z Ukrajiny, já můžu.